Aha. Už se točí. No jo. 1000 IQ zase no. Stačilo vypnout nějakých 4 věci a už to jde. Už to běží, už se točí. Krása. Co nám to bere ampérek? 1,4 ampéru. Sometimes my genius. It is almost frightening. Nelíbí se mi, že se zvedají otáčky toho větráku a zároveň toho vřetene najednou. Víme, že za chvíli to bouchne třeba. Eh. ...29 ampér. Už se to trošku hřeje. Jsme skoro na 3 ampérách. Furt jedem. 31. Dva. Tohle je docela dramatický, 33. Teď jsem to vypnul, ale nevadí. Ale točí se. Jak říkal Galileo Galilei, a přece se točí.